to v srpnu. Co to kurně bylo? Nějaký klacek? Dobré ráno všem. Takže, dneska tady máme další vlog. A upřímně, mě se strašně nechce nic dělat. Jsou tady věci, které musím udělat, a to je obnovit svůj bazárek, protože mám spoustu věcí, které na něj chci dát. Ale to se mi dělat nechce, takže to dělat nebudeme. Musím se uklidit a to se mi strašně dělat nechce, takže to taky dělat nebudeme. A místo toho, abych udělala jakoukoliv práci, tak dále, tak jsem se rozhodla, momentálně 9 hodin a 6 minut, že pojedu do Prahy, že pojedu do svého oblíbeného obchodního centra a že půjdu do kina. Jej! Proč ne? Prostě mám náladu na to jet. Tak jsem si řekla, že prostě pojedu. Takže to děláme v dnešním videu. Náš cíl je dorazit do Prahy do kina. Jej. Wow. Super. Já jsem prostě takovej človíček, který strašně rád prokrastinuje. Což můžete vidět. Takže všechna práce, která je potřeba udělat, se nakonec neudělá, ale místo toho mám nakoukaný všechny filmy, které na světě existují. Tak jo, první krok, který já musím udělat, je se oblíknout do něčeho pěkného, cool, protože mám v plánu jít do drahých obchodů taky, jo, to jsem vám neřekla, že jedu za 23 dní opět do Paříže, opět za svýma oblíbenýma lidma, opět za tanečníkama, se kterým mám už takový krásný vztah a jelikož se tam budu setkávat s pár holčinama, tak pro ně chci mít dárečky. A Melise, tady to nemám, musíme zpátky, Melise, mojí nejoblíbenější tanečnici, mojí prostě úplně nejvíc top tanečnici, jsem koupila Victoria's Secret, protože ona miluje Victoria's Secret. Takže tohle jsem koupila na letišti, protože jako Victoria's Secret jsem zjistila, že tady u nás moc není. V Praze je teďka nová někde na Chodově, ale Chodov je mi strašně nepříjemný, takže já na Chodov prostě nejezdím. Takže tam nepojedu jenom kvůli Victoria's Secret, koupila jsem to na letišti, je 30% slevu, prosím vás. A absolutně je to paráda, protože nakonec ty věci nestály milion, ale byly levnější. Koupila jsem jí takovouhle kabelku černou, protože Melissa je taková jako už, taková jako spíš jako dámská, má ráda takový ženštější věci než jako holčičí, takže růžová bohužel byla krásná, ale bohužel. A ještě jsem jí do toho, jestli se to bude otevřít, halo, koupila takovýhle parfémek. Tohle je konkrétně Bombshell Intense a já jsem si sobě koupila Victoria's Secret Bombshell, takový ten úplně klasický Viktorka parfém, protože tenhle ten je fakt strašně božský a kupovala jsem ho Morgan na začátku roku a strašně moc jí vonil, takže jsem si říkala, že ho musí být taky. No, ale co kupujeme dneska je něco značkovýho pro Justine. Justine je taková elegantní dáma a ona má ráda hodně jako značkový věci. Takový, ne jako, že si řeknete wow, Adidas, Nike nebo něco takového. Ona vyloženě jako Calvin Klein, Saint Laurent nebo jak se to vyslovuje, v životě jsem tam nebyla, jo. Takový fakt jako dámský značky, jo, takže možná zkusím do toho Calvina, i když vím, že je drahej, ale prostě OK, co jsem vybrala, jsou kožený kalhoty a tahle ta červená bundičko mikinka, kterou jsem si koupila ve Francii. Tohle mi doporučila Justine, nebo ne úplně, že mi doporučila tuhle mikču, ale ve Francii vlastně poblíž toho, kde já většinou si platím byt, tak tam je Val d'Europe, což je obrovský obchodák. Jestli jste viděli třeba Chodov, tak Val d'Europe je dvakrát tak veliký, takže já se tam večerou vždycky ztratím. Ale hnedka vedle toho je Val de Village a to je vlastně takovej značkový outlet, kde se prodávají fakt značky se slevou. A tahle bundička byla hodně drahá. Hodně, jakože hodně drahá. Ale je to můj takovej Justine moment,
poslala mě tam a řekla, já vím, že se tam vybereš. No a já jsem tam šla a stejně jsem se tam vybrala. Takže tohle si dneska beru. Cool, protože je drahá a nebudu se cítit, víte co, blbě, až vlezu do těch drahých obchodů, chápete? Ok, I'm ready. Takže beru si svůj batůžek, beru si tenhle ten outfit, jak jsem vám říkala, s koženýma černýma kalhotama. A musím říct ahoj všem svým mumunkom, mluvím v Tokiu. Tady mám Boňčka, to byl Ziv teda. Tady máme Macička, Maxíček. Jedna mi chybí. Tady máme Háničku. Háničko. Ahoj, Háničko. Mě ty vrníš, ty máš špinavý uši. Ty máš špinavý ušiška. Čau. Tak jo, ještě mi jedna chybí. Jedna, dva, tři. A tamhle. Čau, Miško. Čau. Jdu pryč, jo? Jo. Že to byly čtyři. Tak mám všechny, nikoho jsem nikdy nezavřela. A můžeme jet? Tak jdem, no tak jdem. Ježi, mám hlad. To vydržím, něco si koupím tam. Pojedu, mohla bych se napít, pojedu hodinu a čtvrt zhruba. Bude záležet na tom, jak moc Praha bude dneska ráno zasekaná. Je úterý, no tak aby nemusel být tak hrozný. Dobrý ráno. Jenom, aby jsme byli v obraze, kolik máme hodin. Devět dvacet osm, no to mi netrvalo ani tak dlouho. Dneska jsem byla docela rychlá. Co si vezmeme za bodky s sebou? Chtělo by to nějaký cool, když jdeme do těch drahých obchodů, víte, jak to chodí. Oni vás nejdřív zkouknou ze zhora dolů, nebo ze spoda nahoru, ono je to vlastně jedno. Pak se teprve rozhodnou, jestli se na vás budou dívat, jakože tam nepatříte, nebo jestli vás nechají bejt. A dneska by se mi hodilo, kdyby mě nechali bejt. Takže asi wow, asi bych možná mohla vzít dneska tyhle na sebe. Ok, ty by šly. No koho to tu máme? Ty chceš podrbat, jo, ty bys si chtěl podrbkat. To byl Bohoušek. Let's go. Tak jedeme spolu na výlet, po dlouhý době. A mohli bychom se říct, jak jde život. Neboť život se mění každou chvíli. A situace je furt jiná. Takže já jsem momentálně v takové fázi, kdy konečně jsem našla ten svůj vnitřní peace. Konečně už nejsem tak depresivní, jako jsem bývala. V podstatě nic mi nevadí. Jsem happy, happy girl. A strašně mě teďka dělá šťastnou to, že jezdím do té Paříže každou chvíli, protože to je prostě věc, kterou teďka já hrozně potřebuju. A říkala jsem si, no tak bohužel, jestli utratím všechny svoje peníze na tom, že každý měsíc lítám do Paříže, tak prostě děj se, protože peníze budou, ale my nebudou. A moje další cesta je na začátku července, s tím, že tam budu jenom na pár dní, asi jenom na 5 dní. Jelikož poslední dobou jsem tam zvykla jezdit na týden nebo klidně i na 9 dní, tak teď tam budem na 5 dní, a to proto, že se tam vracím hnedka v srpnu. A to v srpnu... Co to kurně bylo? Nějaký klacek? A v srpnu tam budu na 8 dní, což je docela hodně, takže to bude úplná paráda, na to se strašně těším. V srpnu tam budu mít
tři kamarádky, o kterých vím, že s nima chci strávit čas, ale další lidi, o kterých vím, že tam budou a že minimálně aspoň budu říct čau, jak je, protože tam je spousta lidí, kteří jsou prostě fajn. Já mám ve Francii víc kamarádů, než tady u nás v Čechách. Takže, OK, to bylo všechno z cesty. Pojďme si užít den a jedeme spolu nakupovat. Hi. Tak jsme tu. A já jsem právě v Zaře. A našla jsem si tady naprosto boží dlouhé triko. Tohle asi není úplně jako triko. Je to takový prostě síťovaný přehoz, který já naprosto zbožňuji. Mám ho ve stříbrné barvě a zlatá je cool. Tak jsem si našla takovýhle konkrétně si retro biker, takové prostě, víte co, dlouhé, protože já nesnáším taky ty krátký kretěsy, který vám prostě ukazují všechno, takže to jsou krásně dlouhý. Pak jsem tady našla cool věc, kterou jsem si vzala jen tak, která se mi fakt líbila. Je takovýhle svetříček zelený s korálkama, s kytičkama. Vypadá prostě naprosto úžasně, je to opět takový retro 1999, clueless vibe, takže yes, a ještě ke všemu to má krátký rukáv. Tohle mi přijde naprosto běsně cute, kupovat si to asi nebudu, pač nemám vůbec kam bych si to vzala na sebe, ale přijde mi to strašně cute, víš, jenom takovej starý, popičkovský, ale přitom dětský vzhled, vůbec nedokážu to popsat, je to takový cool. Fakt se mi to líbí, stojíte 700 teda. Ale na Zaru si říkám, že je to docela i fajn, protože tam máte vyloženě i ty korálky a Zara je hodně drahá a tady kupuju fakt drahý věci, takže zase mu z toho si říkám, wow, neber to, no. Uvidíme, rozhodneme se potom, co budu říkat na tyhle dvě věci. OK, tahle zlatý přehled je must have. Totálně nejvíc cool, polkněte na ty rukávy. Ty šortky si ani nemám tendenci zapínat, protože si je brát nebudu, prostě se mi nelíbí, jak sedí. I když ten spodek je fajn, ale celkově jako tady, takhle. Ale, tohle je ten topíček. Musím vám zeptat. Miluju ty rukávy. Oh my god. Asi bych si to nevzal s těmhle černým tričkem, ale miluju ho. A chci ten zelený svetr. Takže beru tohle a beru zelený svetřík. OK, tak já už jsem právě v kině. Dárek pro Justin jsem koupila, ten vám ukážu doma. Proč to sakra přibližuju. Tak, nakonec jsem teda byla v Kelvinovi a bylo to fajn. Paní mě otravovala jenom jednou, což bylo taky fajn. A koupila jsem si popcorn. I do not transformers. A samozřejmě, že jsem to zvolila ve formátu 4DX, protože to je nejlepší. Tak jo, let's go. Ahoj, vítejte doma. A dneska je už druhý den, protože mě se včera třeba absolutně vůbec nic už večer nechtělo dělat. Každopádně slíbala jsem, že vám ukážu, co jsem koupila Justin. A byla jsem teda v Calvin Klein. Dalo mi to zabrat, protože v Calvin Klein jsem ve svém životě nikdy nic nekoupila. A nevím, jestli tam třeba ještě někdy půjdu. Bylo to takové docela... přijde mi, že Calvin Klein má oblečení hezké, příjemné, možná to ano, ale ta jejich značka je prostě fakt vyloženě vymáhání peněz. Takže koupila jsem, jelikož si to přála, Calvin Klein. Ale mám teda, vybrala jsem takovýhle krásný hnědý kraťasy. Jsou naprosto příjemňoučký, fakt, tyhle ty kraťasy bych chtěla mít taky, ale radši je daruju, protože dělat někomu radost je vždycky lepší, než dělat radost sobě, nebo ne vždycky samozřejmě, ale je důležité myslet na ostatní, takže tohle mi udělá větší radost, než kdybych si je nechala, takže to, že jej dám, je lepší. A je tam takováhle malá CK značka. Zase ty kraťasy mě stále 1000 korun, prosím vás, nesuďte mě, prostě nechápu. Ale koupila jsem ještě jeden dárek pro Astrid, vůbec jsem ho neměla v plánu, ale... Takže nakonec jsem teda koupila konečně tu koženou bundu, protože
Já na tyhle bundy koukám už strašně dlouho, už od dubna, protože moje milovaná Astrid miluje kožený bundy a obzvláště tyhle ty jako závodní. Takže koupila jsem jí takovouhle bundu a vyšila jsem jí na to jméno Astrid, protože se to zaslouží. A těším se, až jí to dám. Už jsem s ní v kontaktu, už jsem jí o tom psala, už o tom ví. A byla z toho extrémně nadšená, když vám řeknu, že štěstím byla bez sebe, tak byla štěstím bez sebe. Je to naprosto cute, jsem hrozně ráda, že můžu prostě lidem dělat takovou radost. Takže takovouhle bundičku. Tak to máme tolik dárků, který já budu odvážet sebou do Paříže už za 21 dní. Wow, to je naprosto šílené. Ne 22 dní. Kdy se na tohle to díváte, tak asi 21 dní, takže až brzo, těším se. A to je teďka ode mě všechno, mějte se zatím krásně, vidíme se u dalšího videa a nevím, jaký další video mám v plánu, ale rozhodně bych vám chtěla natočit unboxing mých Barbie bruslí, který jsem si objednala z Anglie. Jsou naprosto skvělý, naprosto úžasný Barbie brusle. Tak jo, vidíme se. Ahoj!